Doma Niko Dělaniko, dneska slaninová majonéza nebo slaninový dip. Já na to používám teda tady tu slaninu z Lidlu Dulano, ale je taková i, nevím teď tu značku, ale jmenuje se snídaňová tuším a jsou na ní nakreslený takhle vajíčka. Tak, rozehřejeme oheň a hned na tu pánvičku nasálíme tu slaninu. Tu slaninu osmažím z obou stran. Napomalo, aby se vypekl ten tuk a musí být fakt dopřupat. No pěkně pomaličku, pak z obou stran, zatím ještě nechám na jedné straně. Tak otočím. Tak jakmile ta slanina opečená, opravdu opečená, jo? Ne spálená, ale prostě opečená, takže fakt na malém ohýnku a tak. Pokud byste dělali větší množství, tak je dobrý to dát na plech, zatížit druhým plechem a péct to jakoby mezi plechama. Pak se vám nestane, jak mě tady, že tady ten kousek nebudu moc použít, protože není dostatečně křupavý. Jdu s tím teďka na prkínko, na který mám papírovou utěrku. Dám na to druhý papír a zatížím si to. A v tom zatížení to nechám úplně vystydnout. Potom se slanina vychladne a je vylisovaná, tak si to dáme rozmixovat. Tak, jdeme to rozmixovat, co nejvíc to půjde. Slanina rozmixovaná, takřka na prach. Tak, nasypeme si to tady do misky. Vypadá to krásně, že? Přidáme si k tomu 4 lžičky majonézy, takový na kopec, a 2 lžičky zakysané smetany, vysokotučné. Tak, promíchám. Tak, teďka je potřeba ochutnat, protože budeme ještě přidávat, chceme to mít úplně slaninový, že jo? Takže budeme ještě přidávat tady ten liquid smoke, to je tekutý kouř, a napřed ochutnám. Moc dobrý už tak, ale trošičku, když si přidáte, tak určitě neuděláte chybu. Tak, dokonalost. Dobrou chuť.